Co? Přesně tak. Co? No hele, já jsem Martin Čapek a on je tady bude vyslýchat, máme to pojatý jako výslech herního vývojáře tentokrát, jo? Je to 0. díl, je to takový pro nás šílený, on neumí mluvit, já jako mluvit občas umím, takže pro něho je to taky premiéra, protože on se tady i učí, což je taky super. Střih to budu stříhat. Takže Okay. žádný střih, to bude nesestříhaný normálně, jo? Takže to je pecka a hlavně je to super, že vlastně on se ji naučí, že jo, a použije to pak jako všude možně. Je mu teprve 21, takže má to hodně před sebou. Jo, takže cool. Děkuji za úvod. Jo. Děkuji za úvod, můžeme jít na to. Tak to byl cajk, jo? Tohle je výslech herního vývojáře. Že mám tady první otázku. Jak jsi se dostal k hernímu vývoji? Jak jsem se dostal k hernímu vývoji? No, tak hlavně hry chci dělat od 4 let. To už je jedna věc. V podstatě jsem viděl, hrál jsem na MS-DOSu, na 386 počítači, Mario to byl, myslím, zrovna. A jak jsem se k tomu dostal, bylo to těžký, na základce jsem se k tomu nedostal, na střední taky ne, na výšce taky ne, takže až po výšce. A musel jsem se to učit sám a v podstatě se snažit dostat do herního průmyslu, což bylo velice těžký. Trvalo mě to přes 5 let. A nakonec v podstatě to klaplo jenom proto, že můj kamarád znal kamaráda z herního průmyslu. Jo, to znamená, tady takovou oklikou cestou klikatou jsem se tam dostal. Mhm. Takže dalo by se říct, že herní průmysl je hlavně o kontaktech a jak se do něj dostat? Je to hodně o kontaktech, protože tady v Česku je to dost malý. To znamená, samozřejmě všechno je o kontaktech, nejenom herní průmysl. Jo, to znamená, že když někoho znáš, vždycky je to jednodušší. Samozřejmě pořád funguje to, že jsou tady herní firmy, co nabízí práci, nějaký pozice a tak, můžeš se tam hlásit, ale když někoho znáš a ten dotyčnej v té firmě je už jakože delší dobu a oni na něho dají, to znamená, že jak kdyby jsi schopnej lépe zapadnout třeba do toho týmu, tak je to dost jednodušší. Mhm. Takže dalo by se říct, že kvůli tomu založil Carrycore Academy? Carrycore Academy, ano, je tam jeden z důvodů ten, že vlastně se snažíme pomoct lidem se dostat do herního průmyslu, naučit je nějakou profesi, znamená těch profesí v herním průmyslu je víc, programátor, designer, grafik a tak podobně. Jo, znamená, snažíme se jim pomoct, ale hlavně ano, snažíme se je propojit s těma herníma firmama. Takže už se ti to podařilo? Podařilo. Buď lidi pracují se mnou, a v podstatě včetně tebe ve výsledku, jo, a nebo jakože pracují třeba, nevím, pracovali pro Pixel Federation, Bohemia Interactive, Gamma Games, příklad. Super. Co tě nejvíc inspirovalo začít vyvíjet hry? To je to, co jsem říkal asi, když jsem od 4 let začal hrát. A mě fascinovalo, že se něco hýbe na monitoru a já jsem chtěl vědět, jak to funguje. Takže a hlavně mě bavilo hrát a baví mě pořád hrát. Jo? Včera jsme hráli Rocket League. Moc jsme se nevyspali na tenhle díl. Takže jsme se nevyspali, přesně tak. Ale, takže to je v podstatě, to byl takovej, jak se to říká, torture, jak je to v češtině? Torture. Mučení, jo. Mučení. Jsem dostal včera mučení před výslechem herního vývojáře. My to totiž vždycky máme tak, že hrajeme Rocket League a dokud nevyhrajeme, tak nemůžeme mít spát. Jo, přesně tak. A hráli jsme asi 5 her, pořád jsme prohrávali, ale a pak jsme najednou začali vyhrávat a bavilo nás to, tak jsme... No jo, nejhorší je, že vždycky my hrajeme. My jako vyhráváme, prohráváme, že jo, ale před půlnocí jako... před půlnocí se stane, že prohrajem, no a pak musíme vyhrát, aby jsme šli spát, takže to je to horší. Tak to trvalo asi do 1 do rána, no. No, možná díl. Možná o trošku díl. Dobrý, přesuneme se zpátky k hernímu vývoji. Jaká byla první hra, na které jsi pracoval? Jo, tak to nikdo nezná v podstatě, protože to byly prototypy do World of Tanks v Gamma Games. Ale hra, která se reálně vydala, na které jsem pracoval, tak bylo taky pro Gamma Games a to se jmenuje Take Cover, ale myslím si, že to teď už nejde hrát. Je to, nebo byla to mobilní hra, takzvaná Tower Defense, taková speciální. No. Já si myslím, že jsem ji dokonce hrál na telefonu. Jo, ono to šlo hrát, myslím,
2 roky nebo 3 max. Jo. A to bylo v roce 2016, 2017. Jo, ona byla na Google Play, na App Store Jo, byla na Google taky? Play App Store, jo. App Store taky. Jaké největší překážky si musel překonat při svých začátcích? Jaký největší překážky? No, největší překážka, jakože až už jsem byl v té firmě, nebo ještě jsem tam nebyl? Když jsem ještě nebyl, úplně... Jo, ten začátek. celkově si vybrat vlastně profesi, jakože co bych chtěl dělat. Jestli bych chtěl být programátor, grafik, designer. Pak jsem zjistil, že jako grafický cítění nějaký mám, ale nemám nervy něco dělat v Blenderu nebo v jiných programech. Takže navíc jsem chodil na informatiku, takže mě jako bavilo programování. A takže ve výsledku jsem si vybral jazyk a hrozně se mně líbilo Unity už v ten moment, nebo v tu dobu. Pak jsem se to začal učit sám, ale to, že jsem se to učil sám jako z YouTube a tak, mě moc jako nepomohlo. Jo, jako tak na půl. Jo, protože vlastně já když jsem pak nastupoval do Gamarion Games, tak ten pohovor byl dost složitý a stejně jsem tam programoval na papír, jo, takže a o Unity třeba vůbec nikdo nic nechtěl. Jo, ale tam na druhou stranu věděli, že jsem v herním průmyslu nic nedělal, možná proto to nechtěli, jo. Jiný pohovory fungují tak, že dostanu teďka třeba test, jo, přímo v Unity nebo v Unrealu a něco udělej. Jo, takže to je to odpověď na tu otázku, nebo ne? Já si myslím, že určitě. Jo? Okay. A kvůli tomu, že si to právě na začátku měl tak těžký tady s tím, tak kvůli tomu začal natáčet na YouTube? Jako jo, mě vadilo, že není nic v češtině, to je jedna věc. Takže jsem začal točit tutoriály. Hlavně jsem se v tom chtěl zlepšit, doufám, že se to pořád zlepšuju, proto taky děláme tady ten podcast. Jo, vlastně se snažím posunout dál a hlavně dávat nějakou přidanou hodnotu, protože lidi z herního průmyslu obecně, jako se kterýma jsem se setkal, tak mě dost pomohli. Jo, to znamená, já bych chtěl pomoct jako samozřejmě lidem taky, i těm, co jsou v herním průmyslu, i těm, co vlastně neví, co to je, co to obnáší, anebo by se tam chtěli dostat. To je pravda. Včera jsem vlastně o tom projektu říkal kamarádům a vůbec nevěděli, co si pod tím mají vlastně představit. Jako jestli vytvoří nějakou velkou hru v tom kurzu, malou. A kde jsi jim to říkal? Ve škole. V jaký škole? Na vysoké škole Newton University. Jo, tak to je dobrý, že už i na Newtonu vlastně to lidi zajímá. Zajímavé to dost. Který herní projekt tě zatím nejvíce bavil? No to jsme se bavili, jako moc krát, protože těch projektů už je víc. A samozřejmě jsem spolumajitelem Boomer Games, to znamená, tam mě jako bavilo hodně věcí. A samozřejmě tam i nebavilo hodně věcí. A je to tak napůl, jako je to v podstatě Last Holidays Boomer Games a pak moje osobní hra Zombie Save House na mobil. A teďka řeknu proč. Boomer Games Last Holiday bylo super v tom, že jsme propojovali lidi nejenom z herního průmyslu, ale setkali jsme se s hercema, jo, s dabérama. Potkal jsem Petra Rychlýho, Jakuba Prachaře, paní Batulkovou, super, jako upřímně super, úplně skvělá paní. A to bylo jako wow, jo, a jí vidět, jak se dělá dubbing, dělali jsme mock-up a tak, to bylo super. Co tam bylo hrozně na prd, tak ten tlak, tam byl hrozně velký tlak ze strany peněz a času. To znamená, my jsme měli málo peněz, málo času na to nějak udělat, nějak jsme to udělali, pak to nějak nevyšlo. Potom třeba jiná otázka nebo jindy. A Zombie Save House, to je můj osobní projekt, který začal jako YouTube tutoriál. Vlastně to mám jako sekvenci FPS tutoriálu na YouTube. A vzniklo z toho vlastně Zombie Save House, což je vlastně zombie střílečka postapokalyptická na mobil. Teď to modifikuju dokonce i tak, že si s tím hraju, že to dám i na Steam. A je to jenom čistě můj osobní projekt, nikdo tam nic nedělal, teďka mi pomohl teda jeden kamoš Dan tam udělat jeden level, ale jinak se tam programuju sám, jo, hraju si s tím, takže to není projekt, který za účelem jako to vydělá, ale že si tam zkouším nějaké věci
a hlavně mě do toho nikdo nekecá. Jo? A já si tam zkouším i marketing, jo? Jak pouštět reklamy, nepouštět, kde, za kolik a tak podobně. A jako tomu je to super. A hlavně to je na mě, kdy to skončí nebo neskončí, nebo co se tam vlastně stane. Myslíš si, že ten tlak na Boomer Games byl zbytečný v podstatě? Že kdyby se to trochu protáhlo, tak by to dopadlo jinak? Kdyby se to protáhlo a byly by peníze, dopadlo by to jinak? Nejspíš? A nebo možná ne, my jsme se pak nedohodli jako uvnitř, takže těžko říct. Jo, to je jako, nejsou vědma, abych tohle, ale jakože ta hra není špatná, jako v zárodku, má to nějaký technický problém, jo, to znamená, tam je důležitý, že technický problém jde spravit, my víme jak, ale není na to čas ani peníze teďka. Ale ta hra sama o sobě není špatná, má dobrou myšlenku, má dobrý mechaniky herní, jo, takže ve výsledku, pokud by se to oživilo, tak by to nebylo špatný. Chtěl bys to oživit? Za určitých podmínek. Dobře. Co ti pomohlo vydržet v době, kdy to bylo nejtěžší? No, nejtěžší bylo právě vydání Boomer Games, nebo vydání Last Holiday. To se, že jo, toho byl plný internet, byl to i na Vortexu, Indiánu, všude, i na Čekranči. To bylo těžký v tom, že jsme museli udělat dost těžké rozhodnutí skrz lidí a peníze a tak podobně. Já jsem nakonec to vyřešil tak, že jsem vzal celý vývojový tým, který jsem tam dotáhl a děláme vlastně Minigames Mayhem, což je teďka nově vydaná hra na Steamu, kde vlastně tady brácha pomáhá, vlastně ty pomáháš s marketingem a se sociálníma sítěma. A co mě nejvíc pomohlo, tak samozřejmě zázemí. To znamená, že mám děti, ženu, jo, a v podstatě mě drželi. Takže hodně podpora. Takže rodina ve výsledku. Jasně. Jaká je tvoje oblíbená hra, kterou jsi sám vytvořil? Počkej, já mám mít oblíbenou hru, kterou já jsem vytvořil, no? No tak, to už jsem asi řekl, tak asi Zombie Safe House, no. Jo. To jako s tím hraju, já to klidně hraju sám, jako jenom tak, v Unity editoru a spokojený, no. Jaká byla největší výzva při práci na velkém herním projektu? Na velkém herním projektu. Tak to je otázka, co je velký herní projekt. Může to být to Last Holiday, nebo to může být například teďka, co jsem dělal v Good AI People. A největší výzva na velkých projektech je vždycky to, aby se ti lidi domluvili. U Last Holiday to bylo taky domluva, ale tam to skřípalo s penězma. U Good AI je tam víc lidí, než jsme měli na Last Holiday. Každý je jiný, tam je to dokonce mezinárodní tým, takže tam se domluvit a celý to jako koordinovat je složitější. Takže to je asi největší výzva. Samozřejmě jsou tam výzvy technického rázu, třeba v Good AI to je to zapojení toho LLM AI do té hry, jo, což je technická výzva, velká. Jo, jakž tak se to si myslím daří, teď to vyšlo, takže si to můžete zkusit zahrát. A u tu Last Holiday technická výzva bylo to, že jsme to takzvaně předizajnovali, protože ta hra měla vypadat úplně jinak a měla být vlastně jiná. No a my jsme z toho pak udělali open world, to znamená otevřený svět a na to jsme my nebyli připraveni vlastně. Takže tam tady ten technický, jo, na to bychom potřebovali víc času. Takže pak tak. Přišlo asi hodně optimalizací té hry. No ještě musí přijít. Jo, tam furt to není optimalizovaný. Jo. Já vím, jak to mám udělat, vím, co s tím, ale říkám, nemám na to lidi ani čas. Ani peníze vlastně. Jasně. To jsou ti lidi. No. Kdybys měl začít znovu, co bys dělal jinak? Snažil bych se dostat do herního průmyslu co nejdřív. Jo, jakože já jsem se tam dostal v roce 2016 do Gamma Games a to jsem v podstatě skončil vysokou školu. Takže bych to asi udělal co nejdřív a hlavně bych si zkoušel dělat vlastní projekty, menší. To znamená třeba nějakou hyper casual hru na mobil, na PC, to je jedno prostě. Jo, snažil bych se samozřejmě sám vzdělávat, to je důležitý snad v každé práci.
U toho herního vývoje si myslím, že to je ještě trošku specifický v tom, že to je hodně kreativní. A když jde člověk na pohovor nějaké firmy a ukáže jenom, hele, vytvořil jsem kalkulačku nebo něco, tak to nikoho nezajímá. Jo? Tam přinést něco, jako co má něco navíc. Mně třeba hodně pomohlo v Gamayun Games to, že od roku 2008 skládám hudbu. To znamená, věnuju se zvukům, hudbě a to je u programátorů jako celkem výjimečný v tom, že to moc jako programátorů nedělá. Jo, ale je to chtěný. Jako v některých firmách. Takže to mě pomohlo. Takže dalo by se říct, že ta otázka, kdybys měl začít znovu, co bys dělal jinak? Co nejdřív se tam dostat. Jasně, tak ty hypercasual hry vlastně ty učíš i v tom Unity kurzu teď, takže jo, to vlastně navazuje na to. Jo, já jako snažím se v tom kurzu mít věci, co těm lidem pomůžou, no. Jo, a samozřejmě je i zajímavý nebo dobrý pro ty firmy, když ten kandidát nebo ten, kdo tam chce jít, tak ví o tom, jak kdyby o tom celkovým vývoji her jako celek. To znamená, neumí jenom jednu věc, neumí jenom programovat, ale zhruba právě ví, jak se zhruba dělá design, testování, tohle a jak to třeba se může vydat. Jo? A jinak řečeno má přesah, nemusí vědět všechno, ale má přesah. Když má přesah, tak je víc jako cennější, než když umí jenom tohle. Jasně. Co pro tebe znamená úspěch v herním vývoji? Být v chillu, hele. Co znamená úspěch v... Hele, já si myslím, hry jsou o tom, aby tě bavily prostě, jo? Bez ohledu na to, jakou hru děláš. Jo? A nebo jinak řečeno, má to v tobě vyvolat nějakou emoci. Jo? Takový pěkný přísloví. Není důležitý, jestli je emoce jakože dobrá nebo špatná, ale musí být silná. Jo? A když se podíváš na jakoukoliv hru, tak v podstatě ti vývojáři se o to snaží. Mít silnou emoci. Nemusí být dobrá. Jo? U kompetitivních her máš občas tu dobrou a tu špatnou. Jo? To znamená, chceš vyvolat i tu špatnou, třeba právě proto, aby ten hráč si něco koupil. Jo? Že mu to vlastně zlepší. Jo? Znamená, jde mě o to zůstat u toho vývoje tak, aby tě to uživilo, to je to hlavní, plus, aby tě to pořád bavilo. Může se stát, že už třeba děláš pro nějakou herní firmu nebo nějaký projekt, který tě prostě nebaví. Nejčastější to je právě, když je to těsně před vydáním, protože to už tě štve, protože to už pipláš kraviny, jo, anebo tvůj nadřízený, pokud nějakýho máš, tak ti říká, musíš opravit tohle a tamto a ty říkáš, to je jedno, ne, na to vydání. Jo, ale prostě musíš to i tak udělat. Jo, jak se říká, posledních 10% jako vývoje trvá stejně jako prvních 90% a je to ještě stejně náročný nebo náročnější. Jo, znamená, chce to občas dost jako psychickou odolnost na to zvládnout. Jo, ale to samozřejmě pak záleží i na managementu a lídrech, jak to oni dokážou komunikovat. Jo, znamená, pokud se stane to, že ten vývojový tým musí crunchovat, což vlastně znamená, že vyvíjí neustále, jo, 24/7, třeba i o víkendu. Tam se to stalo v Last Holiday, my jsme vyvíjeli do 4 do rána, jo. Ale tam to bylo super v tom, že jsme to všichni chtěli. My jsme nikoho nenutili a když někdo šel spát dřív, nikomu jsme neřekli nic špatného. Hele, v pohodě, jo, jako všichni jsme KO, jo, hele, dělej dokud můžeš, dokud chceš, v pohodě, jo. Ale tam byl základ to, že jsem se k těm lidem choval hezky prostě. Jo, a to bylo, za mě, to je to nejdůležitější, jo. To znamená, hele, pořád jsme lidi, pořád chceme vyvíjet hry, dobré hry, ať nás baví a ať to ty vývojáře uživí. Takže asi tak. To se mi líbí ta motivace, že vás bavil vlastně vývoj té hry a nebylo to třeba jenom kvůli penězům, nebo aby se měli dobře, ale to poznáš totiž, když tu hru budeš vyvíjet jenom kvůli penězům, tak to na té hře poznáš a je dost možný, že vlastně ta hra třeba něco vydělá, ale pak půjde jako rychle dolů, jo. To znamená, tebe už tam třeba nenapadnou některé věci, co by byly jako hezký. Jo, a pak třeba vidíš hry, které jsou jak přes kopírák. Jo, že vlastně máš nějaký žánr, já nevím, nějaký tycoon, všude má, pak desi cosi, jo, ale není tam třeba nic navíc. Jo, to máš třeba Voodoo, je
firma, co vydává mobilní hry, oni vždycky z něco třeba vystřelili, nějakou hypercasual hru a teď jsi viděl najednou po měsíci nebo po týdnech x kopií, jo. Ale je jasný, že ty kopie prostě to nezvládnou. Samozřejmě Voodoo a tak podobně jiné firmy taky kopírujou, všichni kopírujou. Jo, ale dal tam něco svýho, hlavně tě to baví. Proč taky jako nekopírovat, když tomu přidáš něco? Ale všichni kopírují ve všech průmyslech, to je jedno, jo, jakože ve výsledku. Jo, nesmíš kopírovat samozřejmě autorský práva, jméno a kde si to si dávat pozor. Jo, takže. Super. Jaké dovednosti jsou podle tebe nejdůležitější pro úspěch v tomto oboru? No, je to samozřejmě jsou dovednosti, které jsou spjaté s tou danou profesí, to znamená programátor musí mě programovat, logicky myslet a tak podobně, designer musí mít kreativitu a blablabla. Jo? Ale obecně by ten člověk měl být schopný aspoň trošku nějakým způsobem komunikovat, protože vlastně v tom týmu se hodně komunikuje. Jo? Když člověk bude mluvit takhle, i u pohovoru se to stává. Máš někoho u pohovoru, on přijde, je to programátor nebo někdo a on s tebou mluví a takhle čumí do země. Hej, toho člověka budeš hodně zvažovat, jestli to tam chceš nebo ne, může mít Nobelovku nebo něco, ale říkáš si, hej, jako nebude se s tím člověkem dobře dělat. Jo, třeba. To znamená, komunikovat je důležitý, jo, na tom to padá a stojí ve výsledku, jo. A potom, aby měl právě nějakou psychickou odolnost vůči nějakým stresům, deadlineům a kdesi cosi. A pak samozřejmě dovednosti specifický pro tu profesi. To dává smysl, protože když si někdo představí podle mě programátor, vývojář, tak si spíš představí nějakého nerda, který pořád sedí u počítače, ale ty mi úplně tak nepřipadáš. No, jako já často sedím u počítače, to je pravda, ale to je právě to. I ti nerdi, jako programátoři, sedí u počítače, jsou na meetingu, jo, a jich tam třeba 5 nebo 3 a musí se mi domluvit, jo. Jo, musí sdílet kód, musí tohle, tamto. A když se třeba bojíš na něco zeptat, jo, nebo jsi junior programátor, máš senior programátora a ty jako junior se bojíš seniora, to taky není dobrý, jo. Jo, senior musí se na druhou stranu umět komunikovat s juniorem, aby mu popsal, jako, co je za problém. Jo, samozřejmě jsou výjimky. Jsou lidi, co prostě komunikovat i tak neumí a jsou v tom herním průmyslu. Jo, to tak samozřejmě je. Jo, nějak se tam dostali. Jo, ale to no. Okay. Jaký herní engine je podle tebe nejlepší pro začátečníky? Tak já dělám Unity samozřejmě, takže tady ta odpověď je asi jasná. Ale já to řeknu to jinak. Bez ohledu na to, jaký engine já dělám, tak ti lidi si musí uvědomit, co od toho čekají. Jestli od toho čekají to, že se budou jenom učit a tu hru kdyby nesestaví a nedají na nějakou platformu, PC, mobil a tak je to jedno. Nejrychlejší křivka učení je asi v Unity, jo? Nebo třeba Cocos 2D, možná Godot. A samozřejmě i Unreal má určitou jako pěknou křivku učení na blueprintech, to znamená bez možnosti programování nebo bez nutnosti programování. Jo? Ale pokud přemýšlíš tak, že chceš dělat ten projekt už jako s cílem to někam dát na jakoukoliv platformu, PC, mobil, jo, VR, AR, web, tak by si měl vybírat podle toho, vlastně kam to jde, jak je to jednoduchý to tam dát a zjišťovat si o těch enginech, jak to jde udělat a v čem to vlastně ty můžeš modifikovat. Vlastně jaký jazyk používáš v tom engineu. V Unity používáš C#, v Unreal používáš C++, modifikovaný C++. V Godotu používáš zase C#. Jo? Co je ještě důležitý je komunita kolem toho engineu. Když si napíšeš jakýkoliv problém na Google, co ty třeba hledáš a nemůžeš, nebo nejsi schopný ho najít na začátku, když začínáš s tím enginem, tak to není dobrý. Protože jako, jo, bude ti to trvat dlouho. U Unity máš kupu tutoriálů, máš kupu věcí vlastně na internetu. Já se taky občas dívám na nějaký tutoriál na YouTube, zrovna na specifickou věc, co zrovna někdo natočil. Jo? Jako proč ne? Jo, prostě jsem si říkal, hele, nebudu přemýšlet teďka nad tím 30 hodin, jak to vyřeším, podívám se, jak to
jako, jak to někdo řešil a pak si třeba modifikuju to jeho řešení. Úplně v pohodě. Takže je tam hodně důležitá i kreativita. No to je jedno z hlavních věcí, no, bez ohledu na profesi. Mhm. A jak moc oproti ostatním věcem? Je to důležitý kreativita. Ten nevím, mě třeba, jestli je důležitější znalost programování, nebo právě ta kreativita, nebo nějaký další věci. Ale tam strašně záleží na tom, jakým způsobem ta kreativita je myšlená. Protože vlastně kreativní myšlení nebo kreativní řešení může být jako i v programování, že vlastně ty řešíš nějaký problém a ty nemusíš umět programovat jak nejlepší programátor na světě, ale ty to kreativně můžeš vyřešit a fakenout. Jo? To znamená, ty něco třeba můžeš udělat přes shadery, jo, naprogramovat to přes shadery, přes grafickou kartu, jo, a bude to ve výsledku fake, jo. Vlastně v herním průmyslu je hodně věcí fake, jo, že hráč to vlastně ani nepozná, jo, že se to neděje, třeba i fyzikálně nějaký efekty, jak jde si co si. Já jsem teďka třeba dělal příklad. Teďka mám střílení v Zombie Safe House, kde hráč klikne, vystřelí neviditelný paprsek okamžitě v tom snímku, který je nekonečný, nebo třeba na 100 metrů, já okamžitě hitnu target, to znamená cíl, zombíka, ale ty nic nevidíš. A já tam fakenu to, že tam pustím particle střely s nějakým jako zpožděním, jo, ale ten feel, jde o ten pocit té střely, že tam fakt něco letí, jo, ale ve výsledku ta střela nic netrefuje. Jo, ona je jenom vizuální věc, takže je to fake. Já se to trefil jinak. Jak ty to nevidíš. Jo? A ve výsledku stejně v tom výsledku jde o ten feel. Jaký z toho máš pocit. Super. No. Jak se pracuje ve velkém týmu vývojářů oproti solo vývoji? Teďka jsi vlastně mluvil o Boomer Games a o své vlastní hře Zombie Safe House. Tak jaký to je? Zombie Safe House a o čem? A o Boomer Games. Například. Jo, Boomer Games nebo Good AI. Jo, jasně. Tak solo vývoj, tam musíš řešit všechno. Musíš řešit, kde vezmeš zvuky, kde vezmeš grafiku, kde vezmeš cokoliv. Nikdo ti neporadí, nikdo ti to nenadizajnuje. Ty si to vymýšlíš celý sám. To znamená, teď si vem, že ty zastupuješ x profesí, x lidí. Jo, to znamená, asi těžko uděláš prostě jako velkou hru sám, jo, typu GTA, to je nesmysl. Jo, to samý, Vovko, multiplayer, to je nesmysl. To neuděláš sám. Jo, vůbec. No, ale je to zajímavější v tom, že ty jsi schopný si sáhnout na hodně těchto věcí a jsi schopný právě projít celým tím procesem jako solo vývojář. Od začátku design, nějaká implementace, jo, a začneš jako dělat updaty a hlavně to vydáš. To znamená, ty si projdeš celým tím procesem a najednou zjistíš v určitých možnostech třeba, hele, mě víc baví třeba ten design, já se budu držet tady tohoto, půjdeš do velkého projektu, ale chceš dělat jenom toto, takže ty už víš přesně, co chceš dělat. Jo, když jsi ve velké firmě, kde máš specifickou věc, tak tě to může třeba omrzet v tom, že ty vlastně děláš jenom tohle a řekneš si, mě nic jiného nezajímá. Tak já budu jenom tohle. Jo. Třeba budu jenom programovat, mě nezajímá, jestli to je nadizajnovaný správně. Jakmile se už dostaneš do takového stavu, že vlastně děláš jenom tady tuhle věc, to už je, jak kdybys byl v korporátu, jsi prostě v úzké nějaké jako škatuli svýho zorného pole, kde vlastně děláš fakt jenom tuhle věc, tak jsi takzvaně občas i ve zlaté kleci a může tě to rychle přestat bavit, můžeš mít syndrom vyhoření, jo, a prostě neposunej se. U toho solo, jakože za mě není špatný, nebo není dobrý ani špatný, ani jedno, solo a velký vývoj. Za mě je dobrý umět v oboje, nebo zažít si v oboje, anebo dělat to zároveň. Když jsi ve velké firmě, tak dělej i nějaký svůj projekt. A v ten moment vlastně ty nevyhoříš tam, protože vlastně děláš hodně věcí u sebe. OK, takže teď jsme si řekli solo a velký vývoj a teďka mám pro tebe další otázku a to je,
Jaký je rozdíl mezi indie vývojem a práci pro velké herní studio? Jo. To je důležité říct, co to je indie vývoj, jo? Mm-hmm. Indie, takzvané independent. Jo, to znamená, že hodně lidí má zažitý, že indie je nějaký malý studio. Jo? Ale independent znamená, že to je nezávislý. To znamená, že má peníze, vlastně, že nemá investory. Jo, třeba. Mm-hmm. Jo? A samozřejmě těch definic je X. Někdo se mnou souhlasit může, někdo nemusí. Ale takhle, rozdělíme si to takhle, že indie je malý studio s málo penězma a velký studio je velký studio s hodně lidma a hodně penězma. Jo? Rozdělíme si tu otázku takhle. Mm-hmm. Ten rozdíl tady je markantní právě v tom, že ty máš malý budget v indie studiu. To jsme měli třeba právě v Boomer Games, anebo to mám ve vlastní hře. Že? Mám tam jako fakt omezený peníze, to znamená, musíš přemýšlet častějš o tom, co do té hry třeba nedáš a co si jsi schopnej koupit. Jo? Jinak řečeno, nebudeš třeba mít grafika na to, aby ti vytvořil grafiku, custom, ale tak ji koupíš, protože to je levnější. Koupíš si radši celý balík grafiky za $100, než abys dával borcovi 50 000 měsíčně na to, aby ti vytvořil pár baráčků. Jo? To je příklad. Mm-hmm. Jo? My jsme samozřejmě měli i custom grafiku, i koupenou. Jo? A začneš to kombinovat. U té velké firmy, tak když si představíš neomezený budget, jo, v miliardách nebo tak tam máš spíš podle mě jiný problém. Jakože těch peněz máš moc a začneš prostě vymýšlet kraviny. Jo, že vlastně ty už se nesoustředíš úplně na to, aby to bylo co nejlepší, perfektní a tak. To znamená, hodně často se stává, že vlastně se neškrtá. Nebo se zapomene škrtat, jo. A nebo se fakt řeší blbosti, jako úplný detaily. Hele, má tohle tlačítko mít modrou nebo červenou barvu. To je úplně jedno ve výsledku, jo. Prostě to tam prdní, jo, a uvidíme. Bude feedback od uživatelů, že tak to změníme. Uděláme si heatmapu třeba, kde mají tu myš celou dobu, aby jsme viděli, co se děje. Jo, a nebo půjdeme podle nějakých normálních standardů, nebo okopírujeme nějakou jinou hru. Jo, která je úspěšnější než my. Jo, a v tom mají za mě velký studia jako trošku problém, jo, protože řeší občas totální kraviny. Zase, může se mnou někdo souhlasit, nemusí. Takže hodně mikromanagujou. Taky se stává. Rozumím. A jak vidíš budoucnost herního průmyslu v České republice? Dobře. Dobře? Vidím to dobře, no. Tak hele, pořád je to větší než filmový průmysl. Jo, a těch firm je tady dost, přibývá, to samozřejmě hodně firmy krachuje, jo, ale o to úplně nejde. Jde o to, že hry jako takový jsou tak dobrý médium na to, jako vytvářet a vytvářet a prezentovat příběhy, jo, názory a tak podobně, že to je lepší ve výsledku jak film, je to víc interaktivní. Samozřejmě na něco je lepší film, jo, na druhou stranu. Neříkám, že jsou filmy špatný, já se na filmy dívám každý den. Jo, ale je to jiný a je to velký a hlavně je to mezinárodní. Jo, je, jakože ty uděláš hru a můžeš ji propagovat, kde chceš. Ty ji vydáš na Google Play a můžeš to propagovat na Filipínách. Je to úplně jedno. Jo, takže jo a takhle. A jako solo vývojář, když to přeženu, když si představíš, že budu dělat hru, pro mě je jednodušší udělat hru než film. Jo, a to znamená, že já udělám třeba i malou hru, mám kamoša, co dělá jak kdyby zatím mobilní hry a živí se tím. A je úplně sám. Jo? To znamená, že jsi schopnej se tím úplně sám uživit. Takže plus samozřejmě ty platy v herním průmyslu jsou občas dobrý, občas špatný, ale prostě dá se uživit a hlavně je to něco, co tě baví. No. Ty jsi říkal, že hraješ od 4 let hry. No. Jaký jsou tvoje top 3 herní zážitky? Jaký úplně momenty? Top 3 herní momenty? Když si teďka nic nevybavím, bude to blbý. Zkus něco. Třeba teďka Rocket League hrajem, tak dá tam nějaký gól. Jo, občas ho většinou dáváš ty, takže. No to. 3 herní zážitky. Když jsem hrál Warcraft 3 a vznikla vlastně MOBA, vznikl vlastně Dota.
to byla jako upřímně, to jsem hrál strašně dlouho. Jo. A pak jsem přešel na LOLko. Jo, to mě chytlo taky. Jo, a to znamená ten princip, ta mechanika těch 3 line, že hraješ každý zápas každý meč za jinou postavičku, jo, a tyhle věci. To bylo jako hodně zajímavý. Pak já hrozně mám rád střílečky, to znamená hry z první osoby. To znamená, tohle je pro mě jako vždycky dobrý zážitek. A když vidím jako hrozně propracovaný animace, jo, což samozřejmě sám vím, že to je dost složitý a hlavně drahý. Jo, znamená udělat úplně propracovaný animace, jako je síla. A nějaký zážitek pro mě třeba spíš jako, nevím jestli herní, ale z herního vývoje, je když jsem viděl prostě inverzní kinematiku na prstech třeba zbraně. To znamená, ty máš animaci, že držíš zbraň, jo, a třeba v Apex, já hraju Apex Legends, že v Apexu držíš zbraň a on prostě prstama dělá tohle. Jo, třeba. Jo, nebo tam dělá nějaký kraviny a to je strašně hezký. Jo. A oni používají samozřejmě něco, čemu se říká inverzní kinematika, že zpětně počítají uhlí mezi kloubama a tak podobně, aby to přesně obejmulo tu zbraň. Jo. Znamená, ten herní vývoj se měl líbit v tom, že je to hodně i technický, jde to hodně do fyziky, do všeho možného. Jo. Díky vlastně i hrám a herním průmyslu jsem se dostal k vojenským simulátorům do Saabu. Jo. Tam to bylo taky zajímavý. Najednou úplně jiný svět, ale jak kdyby nebyly to hry, byl to simulátor, ale pořád v herním engineu. Jo, to bylo zajímavý. No a jo, ještě velký zážitek byl, když jsem začal hrát Gothic 1. Jako strašně se mě líbí, já jsem hrával jako, když jsem byl mladší, ty RPGčka, jako Gothic, Skyrim, Oblivion a prostě mě to vtáhne do toho příběhu, což je jako wow. Takže asi tohle, no. Jestli byly 3 nebo 4 nebo 5, nevím. Možná jich bylo víc, ale to vůbec nevadí. Jaká je tvoje rada pro někoho, kdo chce začít s herním vývojem? Začni. Začni. A dál? Začni, no. Když už chci začít? Kam mám jít? Nebo co mám dělat? Jo. Jako jak začít, myslíš? Jakože? Tam je otázka, jestli by to bylo jako já, že hele, hraju hry strašně rád a prostě zajímá mě to, no tak se o to začni zajímat. To znamená, hledej nějaký různý eventy, jaký jsou. Třeba Game Access je zajímavý festival tady herní, jako konference v Brně, jo, pak je myslím Gamescom nebo GDC, já nevím, jak se to jmenuje přesně v Praze, jo, a tak podobně. To stojí samozřejmě prachy, ale jako studenti a tak je to levnější a kde si co si. Znamená začít se zajímat o to, co to je herní vývoj, herní průmysl. Jo, co to znamená? Jo, neříkám, že člověk má hnedka skočit do nějakého kurzu nebo tak. Pokud chce přímo jako konkrétní věc, že hele, chci vyvíjet hry, běž na YouTube, jo, kup si kurz, těch kurzů je hodně, jo, v češtině mám snad jenom já, jo, ale myslím, že tady bylo něco jiného. Jo, znamená, hele, začni se zajímat. Jo, začni se zajímat i v tvým okolí, co se týče lidí, vlastně, jestli někdo něco takového dělá. Jo? A vlastně to tě posune dál. Když to přeženu, všechno je o lidech. Když budeš znát ty správný lidi, tak se budou dít ty správné věci. To jsme říkali, no, že herní průmysl je hlavně o kontaktech. A to hodně. To spousta průmyslů vlastně. Jo, příklad těch kontaktů. Dělal jsem kontrakt pro firmu Tribes Studio, dělají kryptoměnovou hru. Jo, dohodil jsem tam grafika, který tam ještě furt je, já jsem mi pomohl to vydat, dobrý, mají to vydaný. A majitel je bývalý viceprezident firmy King. Jo, firma King dělá Candy Crush Saga, jo, hru, což je mega úspěšná hra. Já s ním mám dobrý vztah, jo, pomohl jsem mu vydat jeho hru, jo, takže vlastně a já mám možnost třeba jako se dostat do té firmy King, kdybych chtěl. Jo, nabízejí teďka práci třeba v Barceloně. Jo, já jsem nechci stěhoval do Barcelony. Jo, i když jako, jo, kdyby se mi to město, jo, ale jde o to, že najednou jsem se dostal k někomu, kdo vlastně má hodně dobrý kontakty. Jo. Nebo když budu mít nějaký nápad nebo cokoliv, já ho můžu kontaktovat, hele, je to dobrý nebo není. Jo, a prostě,
A najednou to začíná být jiný, jo. Tady těch kontaktů znám víc, jo, z různých firem, z zahraničí, z Česka, jo, a jakože zase tě to posouvá nějakým stylem, jo, nebo ti občas dohodí nějaký kšeft, jo, nějaký kontrakt. No, takový dobrý příklad. Jo, to je dobrý. Sice do té Barcelony nemůžeš teď, ale je dobrý vědět, že je taková možnost. No, jasně. Že ti to někdo nabídnul. No, nabídnul, jakože kdyby se přihlásil, tak mám dobrou referenci. Je to borec, co tam jako pracoval a může mi třeba pomoct. Jo? A on se nabídne, že mě klidně pomůže právě, víš, takže... No. OK. Co bys doporučil začínajícím vývojářům ohledně jejich prvního projektu? Toho je hodně, že? No, ani ne. Prostě být při zemi. Hele, hodně takových věcí. A já jsem to měl, že hele, hrál jsem Vovko, uděláme Vovko. Úplná kravina, že? Hrál jsem CSko, jo, 1.6. Jo, uděláme CSko. Jo. Hele, nejdůležitější, nedělat multiplayer. Jo. Ty všichni si uděláme 100 proti 100 hráč. Ne, neuděláš. Prostě neuděláš. A řeknu, i kdybys na to měl jako skill, nemáš na to prachy. Jo, to je drahý. Jo, musíš platit servery, musíš platit tohle, ono, blablabla. Jo, je tam hodně věcí, co jako musíš vyřešit. Za druhé, vývoj je dost delší třeba u multiplayeru. Jo, prostě to nechceš dělat. Jo, samozřejmě záleží, jaký ten multiplayer je. Peer-to-peer, jo, klient server a tak podobně. To znamená, jinak řečeno to nepředizajnovat. Co bych poradil, chceš dělat nějakou hru? Super, nějaký svůj první projekt. Jako úplně svůj první projekt nedělej svůj výmysl. Vem si nějakou hru jednoduchou, která se ti líbí a udělej ji. Udělej kopii nějaké hry. Na tom se naučíš hrozně moc věcí, které pak použiješ i na vytvoření své vlastní. Jo, znamená, vem si třeba, hele, vždycky, když něco vymyslíš, nějaký projekt, chceš udělat, tak je to ve specifickém žánru, jo, nebo jsou tam specifické mechaniky. Nikdy nevymyslíš něco, co je úplně, jako, co nemá žádnou mechaniku, jako ve hře. Jakože, jo, vymyslíš takové mechaniky, kde ty mechaniky v žádné jiné hře nejsou, to je nesmysl. Jo, ještě jsem to neviděl. Good luck. Jo. To znamená, že pokud máš ty mechaniky typu, třeba je to FPS, jo, nebo je to strategie, jo, kamera se hýbe určitým způsobem, tak, to jsou mechaniky, jo, nebo features, funkce. To znamená, pokud to máš vymyšlený ve svém projektu, tak si vyber hru, kde těch mechanik je co nejvíc podobných, co máš ty, a udělej tu hru. A ty uvidíš potom, jestli to má význam a budeš dělat vlastně ty zároveň, když budeš dělat kopii toho, tak vlastně budeš dělat zároveň i tu svou, protože ty funkce budeš dělat. Ale na začátku ty to uděláš tak na prd, že to stejně budeš dělat znova, protože to je první projekt. Jo? To je, jak kdyby ses učil cokoliv. Dělat, jak se dělají ty hrnky na takovým tým válci, nebo co. Jo? Tak asi první hrnek neuděláš wow, že? Jo? To je prostě všude stejný, jako jo, tady to. Zkoušet, učit se. Příklad krásný je Rovio Entertainment. Angry Birds. Angry Birds je asi 50. hra firmy Rovio Entertainment. Oni udělali 49 her, které stojí úplně za prd. Až 50. hra jim vydělala prostě ranec. Jo. Samozřejmě ty hry třeba fungovaly, jo, ale. Jasně, no. Většina lidí chce úspěch hned a to věc, někdy úplně hned není, no. Nejdůležitější je vydržet, no, to je asi nejdůležitější vlastnost snad ve všem, co děláš. No, můžeš posilovat, můžeš cokoliv, ale když nevydržíš, tak se to nestane. Super. Jak se nejlépe naučit programovat pro herní vývoj? Jak se ne? Pro herní vývoj? Musíš to dělat, no. Musíš programovat. Někde musíš začít, hele, jo. Mít dobrý základy je důležitý. Základy můžeš mít ze školy, jo, z vysoké. Já jsem začal programovat na vysoké. A tam máš samozřejmě základy, tam herní vývoj v programování zatím není, myslím. Na výšce je teďka, myslím, design nebo tak. Ale ono to časem bude. V zahraničí jsou vysoké školy, kde jsou přímo určený na herní vývoj. Myslím, v Anglii je nějaká. Jo, znám dokonce člověka, co někam takhle chodil, jo, a dělá pro nějakou firmu tady. Jo.
Takže hele, jak začít? Hele, můžeš, to je jakkoliv, záleží v jaký jsi situaci. Jestli student je nejjednodušší a nejlevnější do školy. Jo, a začít programovat. Pokud už do školy jít nemůžeš, nebo chodíš do práce, tak začni kurzama, nebo YouTube tutoriálama, jo, a začni se o to zajímat zase. Jo. Samozřejmě má to své pro a proti. Začneš YouTube tutoriálama, tak prostě každý to třeba popisuje jinak a ty budeš zmatený. Jo. Nejlepší za mě potom jsou nějaký obsáhlejší kurzy, jo, kde to vysvětlují jako celek. Na jakou výšku musíš jít, aby se tam naučil programovat? Hele, to je jako jednoduchý, stačí si vybrat jakýkoliv IT obor. To může být v Brně třeba klasika VUT, masárna, Mendelka. Mendelka má taky, takže jako to jo, a to je jedno, kam půjdeš. Jo, ve výsledku je to stejně na tobě. Jo. Hele, na výška už není o tom, že oni tě to do tebe kopou jak na střední, jo, to sám víš. Jo, pokud se to neučíš sám, tak stejně umíš pret. Takže tak nějak. Nebo se naučíš na zkoušku rychle. No jasně, a pak to zapomeneš, no. A pak to zapomeneš. Což je vlastně to nejhorší, co můžeš udělat. No, záleží na předmětu, hele. No to jo, záleží na předmětu a co chceš dělat do budoucna. Určitě. No. Jak důležité je marketing a propagace pro herní vývojáře? No, extrémně. To si teďka zkoušíme vlastně v minihrách, Minigames Mayhem. My jsme vypustili hru, že jo? Bez marketingu, jenom po známých. A máme kolik? 70 prodejů, 70-80 prodejů. Na druhou stranu my jsme to tak chtěli. Jo? To je důležitý říct. My jsme nechtěli vydat hru, jo? Mít s prominutím stejný průser, jak z Last Holiday. Že jsme to chtěli pořádně otestovat. Jo, a kde si co si, takže tohle nám funguje hezky, jo, udělali jsme to najednou úplně jinak. Poučili jsme se jako vývojový tým, ale na druhou stranu tady vidíme, že vlastně u Last Holiday byl hype. Tam byl hodně velký hype marketingový, jo, takže tam se prodalo jako ranec ze začátku. Ne dostatek, aby to zaplatilo investici, jo, ale prodalo se toho dost, jo, protože tam byl marketing. Tady zatím nic není, ale marketing jako je připravený, a čekáme vlastně na update a uvidíme, co se stane. Ono se něco stane, jo, protože pokud jsme bez marketingu prodali do 100 kusů, tak s marketingem prodáme mnohem víc. Jo. A nejenom v Česku, nejde jenom o Česko. Jde vlastně o všechno, jo, o jakýkoliv stát. Jo. A samozřejmě zase, neprošli jsme žádnýma festivalama na Steamu, jo, ta hra na Steam, neprošli jsme žádnýma slevama ještě, je to jako čerství. Jo. Ale kdybychom s tím neudělali vůbec nic, tak se prodá co? Pár kopií měsíčně? Jo, to jde vidět prostě. To samý, Zombie Safe House. Já mám puštěnou reklamu na Zombie Safe House. Jo. A mám to optimalizovaný, že mám instalaci za 0,5 koruny. Což je super. Jo. Ale já si na tom testuju vlastně, jestli ti lidi tam vydrží, nevydrží, jo, jak daleko se v té hře dostanou a tak podobně. Jo, to znamená, ale kdybych to neplatil, tak já nemám tak dobrý účet na Google Play, nebo tak dlouho a tak dobrý ASO, což je něco jak SEO na web, tak je to na to. Jakože by si ty lidi tu hru vyhledali podle klíčových slov, to tak jako dobrý nemám. Jo? To znamená, já bych nedostal žádný instalace, možná i v jednotkách. Jo, protože ta hra je zadarmo, dobře, ale jo, takže bez marketingu jako nic, no. To je jedna z věcí, na které vlastně chceme zapracovat i na tom ASu do budoucna. No jasně, jako tam, hele, pořád na tom můžeš pracovat. Jako, no jasně. No, a samozřejmě peníze ti pomůžou, ale pokud platíš reklamu a máš z toho instalace, super, pokud to vypneš a nemáš žádný, no tak to není dobrý. Jo? Ty vlastně tou placenou reklamou tomu máš pomoct té organice, aby ta organika začala nějak. Jo? Ale pokud to vypneš a nemáš tu organiku, tak vlastně tam je něco špatně. Jo? Ta hra asi není dobrá, nebo něco tam je špatně prostě. No, a to musíš hodně analyzovat, co se děje. Jo? Bez ohledu na to, jestli to PC nebo mobil. No není být dobrý, upnutý jenom na placenou reklamu. No jako, hele, může ti to uživit. Jsou firmy, co tak fungujou. Jo, znám je, nebudu jmenovat tady. Jo, ale funguje to. Jo, proč ne? Když dáš do reklamy 100 000 euro za měsíc a vydělá ti to 120 000 euro, můžeš pohodě. Jasně, no, ale může cokoliv stát, zrušit ti účet, ale kdybys měl jakoby víc větší dosah,
klidně i na sociálních sítích nebo někde jinde. Jak to myslíš, ruší ti účet? Může se stát třeba nějaký technický problém, najednou ti ta reklama vypadne a na nějakou jo, dobu. To se, ano, se může stát. Může se to stát a než to nahodíš, tak jo. To se může stát, no. Tak je lepší mít asi víc zdrojů, než ten jeden. To asi určitě. Super. Jak se vypořádat s kritikou od hráčů a recenzentů? Nečti to. To je úplně jednoduchý, ne, jakože... Hele, jakože já nemám problém s feedbackem, když je konstruktivní a v pohodě. Jo, znamená, jestli mi dává někdo negativní feedback a jenom na to nadává, tak je mě to k ničemu, protože vlastně, hele, hokej si s tím nespokojený, ale proč? Pro mě důležité to proč. Jo, jestli máš problém s cenou, sorry, nepomůžu ti s cenou. Jo, prostě to tak je. Tak si to nekupuj. To je úplně jednoduchý. Jo, nebo to třeba počkej, to bude ve slevě. Jo. Pokud máš problém s něčím, že je nějak něco nadizajnovaný, ale na druhou stranu my jsme to tak chtěli, tak hele, tak to nehrej. Jo, to je taky jako nebudeš hrát lolko, protože to má jako podle tebe špatný design a budeš na to nadávat. To je blbost. Jo. Další věc, jakože pokud tam někdo začne psát jenom z prostý slova nebo něco, tak to je úplně jako nonsense. Jo, to se taky stává. Jo, nejenom u našich her, nebo to se stává u všech vlastně. Jo, a jako s tím nic neuděláš. A na co to budeš číst? Jako k čemu ti to je dobrý, víš? Jo, prostě ty z toho nic nemáš. Tak jako nečti to. To nemá žádný význam. To samé, když jsme začínali Kerry Core Academy v roce 2019, hrozně negativní feedback. Samozřejmě, jako hodně. Jo, ale proč? Jo, jakože takový krásný přísloví v angličtině. Haters gonna hate. Jo, pokud budeš jenom hejtovat a nic mě to nedá, hele, pokud někomu vadí, že vzdělání je tady zadarmo a pak tady zadarmo ani není, hele, to je tady furt, jo, bez ohledu na to, co to je. Jo, jakože tam každý si musí zamyslet nad tím, hele, jestli chceš hejtovat a dávat energii jako do komentářů nebo do recenzí, která je špatná, dobře. Ale klidně ju dej už špatnou, ale dej tam aspoň něco, jak to mají zlepšit. A nevylívej si jenom zlost, že se ti něco nelíbí. To je jako pro ty vývojáře to úplně k ničemu. Jo. Jako oni si jenom řeknou, tak jako co, no. Jo, já vlastně nevím, proč to udělal. Ale tak dá se říct, že tvůj YouTube kanál je takovej na to naučení herního vývoje. Že máš vlastně i něco zdarma k tomu kurzu. Že se spoustu lidí může naučit třeba svýho YouTube, že jo, takže... Jako můžeš koukat, jo, takže nevím, můžeš, proč by vlastně hejtovali, že... Hele, to tady bude vždycky, to je právě to. To tady bude vždycky, jo. Vždycky tady bude, že někomu se něco nelíbí. No tak se ti to nelíbí, no. Jako strhni dav kvůli tomu, jako. Nebude se to líbit více lidem, jo. To je jako, hele, politiku tady řeč nebudem radši. Ale líbí se mi, jak jsi od toho roku 2019 posunul, protože si pamatuju, že ti to trochu i mrzelo, že ti lidi psali jasně, takhle. Jasně, dostaneš depku, že jo, a najednou se díváš, že má to vůbec smysl, jenomže o to jde, jo. To je to vydržet, prostě to vydržíš. Jo, třeba mě, to je taky vtipný, mě jeden borec, on ví jméno, on přesně ví, kdo to je, když se na to podíváte na tohle video, tak mě totálně vyhejtil prostě v Unity 3D CZSK skupině na Facebooku a normálně tam psal, kde si co si blablabla. A já jsem mu pak jsme si psali spolu, v výsledku jsem mě jako za něco omluvil, jo, a tak podobně. V podstatě zpochybňoval i to, že jsem chodil na vejšku. Říkám, hele, to je úplně mimo, jo. Jako sorry, to je divný. Jo, mám tady jako diplom, mám tohle, mám tady docházku, kde si co si, jo, mám diplomovou práci a tak říkám, co tady chci zpochybňovat, jo. Jako good luck. a ve výsledku, já jsem na něho nereagoval špatně, jako že bych se s ním hádal, to nemá žádný význam. Pokud to na tebe řve, nadává a je protivné, hele, buď se budeme bavit normálně, jo, a nakonec totiž, proč to říkám, je, že se mně povedlo, že jsme se pak bavili úplně normálně, ale úplně v pohodě. Takže byli jsme úplně v pohodě, já na něho nejsem naštvaný, jo, protože tam jde o to, že když většinou někdo nadává, tak má málo informací. A z těch málo informací si dělá úsudek, který asi není dobrý.
Jo? Většinou to tak je, nemusí tak být. Mm-hmm. Jo. Vlastně i proto jsme natáčeli to promo video, aby lidi věděli. Taky, no, jakože je možný, že jsem něco špatně komunikoval, jo. Mm-hmm. Znamená, jako, ano, když se podíváš, že jo, na cokoliv, co kupuješ, se podíváš na webu a máš tam třeba jenom cenovku a to je všecko, a máš tomu jenom název produktu, tak si řekneš, jako ta komunikace to je za prd, jo, jakože já si myslím, že já jsem se musel hlavně posunout v té komunikaci, jo, ale já taky mluvím určitým způsobem, mám vyjadřování určitým způsobem, který se nemusí líbit většina lidem, já mluvím hodně nahlas, jo, mám samozřejmě moravský přízvuk, jo, znamená, to se zase nemusí být v Čechách. Hele, jo, to máš furt něco, jo, ale jako já se nebudu měnit kvůli všem lidem, ne, jako já chci být úplně v klidu, jo, mluvit v klidu, ale i tak se musím zlepšit v tom projevu, už a jenom proto, abych třeba natáčel jako pěkně ty videa do kurzu třeba, jo, nebo přednášel, jo, nebo tak. Jo, nebo jo, a hodně mě pomohlo třeba ty prezenční kurzy, když jsme dělali. To bylo super. Jo, to mě pomohlo hodně mluvit vlastně a přiblížit se i k těm lidem, jo. To bylo fakt super, no. Teď na to trochu navážu. Je pravda, že se vrací prezenční kurz? No, chystá se to. Chystá se. Jo, bez sranda. Bez sranda, no. Super, tak jo. Kolik tam toho ještě máš, ty Vogo? Tyjo, kolik toho mám? Ještě tady mám na tebe nějaký finální otázky. Takže... To je fakt jako výslech. Je to výslech herního vývojáře. To je výslech. Tak jo. Jaký jsou běžné chyby začínajících vývojářů a jak se jim vyhnout? Co bys jim poradil vlastně na tom začátku? Co jsem se setkal je hodně. Samozřejmě to jsem něco z toho říkal, ne? Nepředizajnovat to, nevymýšlet, jakože, zaprvé nevymýšlet kolo. Jo, když už někdo něco vytvořil, tak to prostě jako tak udělej. Jo. Nedělat věci, co jako za 10 lidí, to znamená nedělat multiplayer a jiný takový nesmysly. Jo. A být jako hodně pokornej v tom, že vlastně ty jdeš do toho s tím, máš jít do toho s tím, že v to vůbec neumíš a chceš pomoct. A ne, že třeba pásnu, tě vezmou do firmy jako junior programátora a ty jsi nejchytřejší na světě. To tak není dobrý. Jo, jakože jako trochu pokory v tom, jakože dobrý, hele, mám na to svůj názor, třeba jako junior, jo, a vyslechnu si hlavně ty mediory, seniory, ty jako starší, zkušenější. Oni nemusí mít pravdu, ale většinou mají, jo, protože už si tím prošli, jo, takže jako pravděpodobnost je tam větší, že mají jako pravdu a je dobrý to poslouchat a hlavně se neurážet. Vlastně na tom tvým prvním pohovoru, nebo jedním z prvních pohovorů do toho herního vývoje, tak si tam s tím vlastně měl taky s tím měl problém, že po tobě právě chtěli, abys programoval hru, ale ty jsi předtím tu hru neprogramoval ještě. No. Nevíš, kam tím mířím? Ne, teďka nevím. Říkali jsme to vlastně v tom promo videu. Myslíš Gamayun Games? Nebo jo, myslím, že jo. No, ale počkej, Gamayun to bylo v pohodě v tom, že tam byl drsný pohovor, ale jakože ptal se mě i na věci, jak se programujou hry a tak, jo, ale já jsem programoval něco jiného 5 let, jo, že jo, já jsem dělal poker hru, ale to je úplně něčem jiným, jo, dělal jsem modul do informačního systému, jo, a takový nesmysly, jo, databáze a tak, ale ty hry prostě jsou specifický prostě obor programování. Ale jakože Gamayun mě pomohl jako hrozně moc a hlavně, co mě kluci udělali na začátku, bylo super, že hele, my tě nedáváme na reálný projekt teďka, ne, ty tady máš 2 týdny a budeš dělat v podstatě nějaký úkoly, co ti dáváme už jako v práci, což bylo wow, jo. Já jsem dostal vojáka prostě a měl jsem zapojit veškeré animace do 3. osoby, jak kdyby, jo, takže jsem tam chodil s panáčkem, jo, a to bylo wow. Nebo jsem dostal tutoriál přímo z Unity, jo, nějakou raketku, co jezdí, no a Borozně řekl, udělej to jako mulťák. Že to můžu hrát 2 na 2 počítačích. Jo, a ne, jako wow, jo. Takže já jsem seděl 2 týdny jako sám, jako mohl jsem se právě ptát, jo, hele, nevím tohle, nevím tamto a oni byli jako fakt super. Jo, jakože na Gamayun Games nemůžu říct vlastně nic špatného. To bylo jako EOIT lidí, super. Paráda.
Co bys si přál, aby ti někdo řekl, když jsi začínal s herním vývojem? Aby mě řekl? Aby ti řekl. No, spíš, abych to pojal jinak. Spíš, kdo mě co řekl, a nebylo to moc hezký. Okay. Tak bylo to, že ty jdeš jako fakt dělat hry, jo. Jako ty vole. Jako hry, jo. To jako, k čemu to je, chápeš? Jo, jakože hodně lidí, co vlastně třeba vůbec nehraje, tak v tom vidí jako nic. Že to vlastně nic není. Jo, ale hry pro mě v podstatě to je o životě ve výsledku, už to přeženu. Jo, jako já se motám kolem her fakt jako od 4 let, jo. Motám kolem her právě to, že já v tom vidím jako potenciál jako skoro všude. Jo, jakože i já, když jedu autem nebo tak snažím nebo přemýšlím o hrách, vidím něco kdesi. Ve výsledku hry jsou nejlepší na to, aby jsi něco naučil. Jo, jako děcka se učí hrama, že jo. Jo, si pamatuju děda třeba, víš, ne? Tak co to bylo? Já jsem myslím nastoupil do Gamayunu a dělali jsme ty prototypy do World of Tanks a děda se mě zeptal, nebo jakože jo, jaký to je, nebo to ono a já říkám, no, ještě mě psal Honeywell, ne, předtím, než jsem nastoupil do Gamayunu. No, do Aerospaceu, Research and Development, ne, že můžu jít tam. No, tak to je pořádná práce, ne, tam jako bys mohl být. A říkám, dědo, já teďka programuju tanky. To nemůžu dělat v Honeywellu. Jo, prostě programuju něco, co chci a co mě baví, co se mě líbí, jo. Máme tam balistickou křívku, všecko možný, jo. To prostě je úplně o něčem jiným a dostanu se najednou hlavně k hezkým věcem, kreativním, jo, a tak. No, ale, že jo, jakože děda je stará škola, já mu to nemám za zlít, jo, prostě děda vůbec nehrál, že jo, nikdy. Ne. Jo, takže... jo, se mnou hrál. No, se mnou ne teda. Jsem hrál na Xboxu, když jsem byl nemocnej a byl jsem malej, tak jsme hráli. Ale tak to hrál jenom protože byl nemocnej. Ale hráli jsme FIFA Street jako no, spolu. Ale tak fakt, to byl fotbal, FIFA Street. No, FIFA to bylo boží. Jo, ale prostě stará škola, takže jo, ale takový lidi budou, jo, ale nejsou jenom lidi jako v důchodu, co ty hry nemusí, jsou i teďka, jo. Znám lidi, co vůbec hry, Třeba příklad, já jsem propagoval ten svůj kurz někde a dával jsem tam, hele, můžete si se mnou na půl hodiny zavolat zadarmo. A Borez mě volal, nebo já jsem mu zavolal, tomu klukovi, a on, že omylem jeho sestra dala jeho telefon do toho mého formuláře. A z něho vypadlo, že vlastně programátor. A webovej, nemožná, nebo backend, něco takového. A že vůbec nechápe, jako, jak někdo může jako, hrát a programovat hry. Ne, říkám, hele, taky názor. Jo, v pohodě, jako dobrý, to byl omyl, takže dík naschle. Jo, takže jsou takový lidi taky, no. Jako. Podporovali tě lidi kolem jako tebe na začátku, když jsi chtěla začít vyvíjet hry a pracovat v tom průmyslu? Moje žena, no. Moje žena jako nejvíc. A samozřejmě jako rodiče, že jo, taky, ale rodiče jsou takový vždycky jakože, no, hlavně, ať jsi v pohodě, jo, a takový, že oni taky neví, co to je. Nebo co od toho čekat. Jo, něco uprostřed. No, nejhorší, když jsi v sobě že jo. To je pak úplně. Koruna no, takže jako jo, ale hele, jakože podporuje. Ty můžeš být, podle mě, ty to neděláš kvůli někomu jinému. Ne, to ne. Jo, ty to musíš dělat kvůli sobě, to znamená, nespolíhej se na podporu někoho jiného. Nesmíš. Protože budou doby, kdy budeš v takový prdeli, vlastně v tým vývoji nebo i tak, a oni ti nepomůžou, protože oni jediný, co, ano, takhle jako pohladilo po hlavě, jo, to bude dobrý, ale nikdo ti nepomůže, protože vlastně oni to neznají. Aspoň nějaká psychická podpora. No, jako takhle, no. Tako jo. Aspoň něco. Jak najdeš rovnováhu mezi vlastní kreativitou a požadavky trhu, když vyvíjíš hru? To je těžký. Na to ti nikdo neodpoví. Specifická otázka, no. Na to ti nikdo přesně neodpoví, protože ať vyvíjíš jakoukoliv hru, ať je to jakákoliv velká firma, příklad EA vyvíjí Call of Duty. Proč si myslíš, že je tolik verzí Call of Duty? Protože oni mají zažitý, že to funguje. Jo? A že ty lidi to hrají a že to je značka. Ale tahle velká firma se bude bát udělat nějakou wow unikátní hru. Jo? Prostě
Hele, nikdo ti pořádně neřekne, že když vyvineš tady tuhle hru, takže bude úspěšná. Mm-hmm. No, když mluvíš o té EA, tak podle mě EA vyvinula i The Sims 4. Ano. A ta má teďka strašně moc DLCček. Ano. A teďka vlastně řekli, že se nebude vyvíjet The Sims 5, ale že budou dál rozvíjet jako tu The Sims 4. Protože třeba vývoj nový hry je ještě jako finančně náročnější, chápeš? Mm-hmm. A pokud mají zažitý, že vydělává do Sims 4, to budou dělat lesíčka, no. Mm-hmm. Teďka právě má přijít nová hra jako podobného rázu, jako je The Sims 4. Vlastně jsem o ní psal článek na web. Vidíš to? Aha. No. Jasně. Super. OK, další otázka. Jak by ses vypořádal s tím, kdyby hra, na které si pracoval roky po vydání, propadla a měla špatné recenze? Tak to je Boomer Games, jo. Tak jak vyrovnáš, musíš se posunout dál, no. Buď bojuješ za to, aby se to spravilo, jestli můžeš, a když nemůžeš, tak musíš počkat, až můžeš. No a hlavně se musíš posunout dál a soustředit se na něco jiného. Tam jako nemáš moc na výběr. Pokud s tím nemůžeš nic dělat. Jo. Což já nemůžu. Super odpověď za mě. OK. Jaký byl tvůj největší morální konflikt během vývoje her a jak jsi ho vyřešil? Morální konflikt, jakože... Měl jsi nějaký? Jsme třeba dali Černocha do hry a tak, nebo co se týče vývojového jako týmu a tak. Jakože. Možná obojí. Vlastně v Last Holiday jsme se jako byli hodně na hraně, že jo. Jo, dávali jsme Černocha do hry a že tam mluvil, že tam nemá co dělat, jo, a tak podobně. Jo, máme tam hodně černý humor a tak, jo. To znamená, jako, hele, já mám rád vtipy a máme rádi vtipy, které jsou super, ale nesmíjou být cílený na to, aby někoho jako konkrétně jako zesměšňovali. Jo? To znamená, my jsme si neudělali srandu z Černochů, že jo? To je právě to vtipný. My jsme si neudělali srandu z Černochů, my jsme si udělali srandu vlastně z té situace, že společnost ve světě nebo v Americe chce po filmovém průmyslu a herním, že tam musí být diverzita, nebo co, jo, a tak podobně, že to je nesmysl. Proč nám někdo jako kecá do kreativní činnosti? Z toho si děláme srandu. Jo? To znamená, tohle je takový to, aby právě jako dával pozor, že nesmíš konkrétně někoho zesměšnit nebo ho urazit. To už by nebylo dobrý. Okay. No, takže tam je tady to morální dilema a jakože to asi jediný, hele. Já myslím to, že nějaká česká firma dělala hru ze středověku. Ty určitě budeš vědět. Kingdom Come? Nebo? Myslím Kingdom Come a právě myslím, že měli i hate na to, že tam právě žádnej jako... Proto jsme to udělali. že tam právě jako žádný Černoch není. A jako, no proto je to vlastně, zvláštní, jak tam vlastně může být. Proto on nás napsal pak CheckRunch. Boomer Games má o Černocha víc než Kingdom Come Deliverance. Ježišmarja. Tak to se... Jo, takže tak, no. To je pěkný. OK. Jak bys definoval úspěšnou hru, pokud bys odstranil finanční aspekt a zaměřil se čistě na herní hodnotu? Zaprvé záleží, co znamená herní hodnota, jestli to má lidi bavit, tak je to jasný. Tak úspěch měříš podle prostě recenzí a jestli to ty lidi baví, no. A ještě jestli to trvá, třeba, jestli ta hra se hraje. Nejúspěšnější hra na světě se dá říct, že je Tetris. To se hraje furt. Jo, to je úplně prostě to se hraje furt, jo. No, takže proč ne? Jo. Nejprodánější byla, myslím, dokonce Minecraft. Jo, to taky jako mega úspěšný, ale zase záleží, jaký velký úspěch chceš. Pro tebe může být úspěšný jenom to, že tu hru vydáš, a že to někdo může hrát, jo. Ale tohle bych řekl, že je hodně individuální. Pro mě, co jsem říkal už myslím na začátku, je úspěšný to bude tehdy, pokud mě to bude bavit, jo, lidi to budou hrát a uživí mě to. Ale ty jsi říkal bez toho finančního, takže takže tak. Myslíš si, že umělá inteligence jednou dokáže nahradit lidské herní designéry a programátory? Proč ano nebo ne? Hele, v určitých sekcích jo. Nemyslím si, že AIčko bude tak kreativní, že by nahradilo vlastně lidskou hlavu na to, aby něco vymýšlelo. Pořád to je zatím kopie, jo. Jako já s AIčkem jako já to nevyvím jako AIčko, jo, ty modely a LLM a tak, ono to ve
ve výsledku on to nepřemýšlí, že jo, ty tomu dáváš prostě příkazy a je to na statistice pravděpodobností, tady ty modely, jo, vytváří to hezký věci, my si s tím pomáháme, že jo, ale takhle, myslím si, že nám to usnadní hodně práce a ušetří hodně času a nahradí to lidi, kteří dělají rutinní prácu. A nebo je to nenahradí, ale udělá se to tak, že ty lidi prostě budou rychlejší. Jo, jakože já bych se nebál nahrazení něčeho, jo, nějak extra, ale nemyslím si, že za nás, takhle, kdyby to bylo tak, že za nás AIčko všechno dělá, tak to bude nuda. Jo. Vím, že tady má nějaký borec v hlavě to, že budou AIčka dělat hry na míru, přímo konkrétně individuálně na člověka, jo. Za mě se to nelíbí, jo, jakože mně to přijde jako proč, jo, protože další věc, pokud by to bylo takhle, přímo na člověka, jak pak budeš řešit třeba mulťák, kompetitivnost a tyhle věci, to nejde, jo, ty chceš soupeřit přímo v té jedné věci, ale ne, že já to mám jinak než ty a teď budeme soutěžit, co to je za blbost, jo. Možná jako single player hry, no single player hry jako třeba, jako, že to bude jako unikátní zážitek pro toho daného člověka, jo. To jako, třeba to asi, jo. hodně specifický. No je, jako, jo, zase u některých žánrů to může být, že to tak, jo, ale to je otázka, to se zase vyvine. Ale zase budou jiné technologie, si vem třeba, když bude hologram, tak najednou vznikne úplně jiný typ her, jo. Třeba. Že to se uvidí. Jo, ale já nejsem tak vysoko, abych tady tohle jako určoval, ten směr. Jo, že bych řekl, jo, vyvinuli jsme hologram, vole, tak jdem dělat jako úplně unikátní hry, nebo tak, jo, to jako... OK. Jak jsme se bavili o té etice, tak tady mám podobnou otázku. Jaký máš názor na etiku ve videohrách? Myslíš si, že by hry měly nést morální zodpovědnost za obsah, který nabízejí? Tak záleží, co to znamená morální zodpovědnost a jak to chceš jako určit, jo. Jakože teď si vem, máš velké firmy, třeba vyšlo Hogwarts Legacy, Harry Potter. Vím. Jo. A tam jsou všichni nebinární snad, jako ty postavy. Jo? Nebo já nevím, jo. Jakože mě vadí vnucování jako tady názorů. Jo, ale to je vlastně vnucování někým nad tou firmou, že jako dupe a šlape na tu firmu, aby tam měla tady tyhle názory. Což mě přijde ujetý, jo. To máš to samý, jak vyšel teďka Assassin's Creed Shadows, myslím, a samuraj je černej. Jo, a Japoncům se to nelíbí. To se nedivím, že se jim to nelíbí. To je dost divný. Jo, a jakože jsou tady, ano, jakože když se podíváš do historie, tak je to divný prostě, jo. Takže jako tam je otázka, jakože já si myslím, že ty firmy, je otázka, jako těch firm, jako Ubisoft, ty velký, jako jestli mají nůž na krku od státu nebo od nějakých politických tady těch jako jantarů, že musí něco udělat, nebo dostanou pokutu, nebo nevím, kde si, co si. Ohledně toho indie vývoje je to právě jednodušší, jo? Jak jsme dělali to Last Holiday, my jsme schopni, jako co se nám stane ve výsledku, jo? My jsme řekli svůj názor, máme svobodu slova, dobře, zakážou nás třeba v Americe, někde nás zakážou, dobře, no, a jako, jo, to je právě to, my jsme konkrétně neudělali nic špatného, jo, že by se na nás někdo musel jako ohradit, jo. Za mě hry jsou v tomhle super, že ty řekneš svůj názor. Jo, ale pokud je to takhle přes politiku stát. OK. Nevím, jestli jsem odpověděl snad, jo? Jo, já si myslím, že jo. Co říkáš na to, že ještě není vyvinutá GTA 6? Co mám na to říkat? Co bys na to řekl, protože... Tak je to drahý, že jo? No tak to stojí kolik? Myslím, že ten vývoj někdo počítal $1 miliardu. Něco takového, jako to fakt šílený číslo. A hlavně Rockstar Games jsou prostě, to je lídr prostě tady v tom světě. Jo, a jakože ani Mafia není tak propracovaná velká GTA. Jo, a navíc, když si to vemeš, oni s každým dílem, tak asi nedivím, že to není vydaný, protože oni s každým dílem ve výsledku ukázali něco jako
na hraně jako wow, víš, jako že přišli s něčím třeba i technologicky jako vyspělým, že si řekneš jako wow. Jo, a podle mě to nemají vydaný, aby docílili stejného efektu, ale to já jenom hádám, to nevím. Jo, ale tam na to musí dělat hodně lidí a stojí to hodně peněz, takže. A je otázka, GTA 5 furt se hraje, jo, a online, že jo, to znamená, jim to furt vydělává. To znamená, třeba z toho chcou ještě vyždímat co nejvíc. A nebo vymýšlou nějakou marketingovou strategii, jak to ještě propojit s GTA 5, nebo nevím. Je to možný. Jo, to je jako těžko říct, no. Protože už i vyšly trailery, všechno ohledně GTA 6 a teď se vlastně posunulo zase to vydání. A nebo chcou zapojit třeba víc AIčko do toho. Víš? To jako může být. A kolujou všude vlastně teďka o GTA 6 vtipy a mýmy a tak. Máš na mě ještě něco? To toho bylo jako hodně. To jako, bylo jo? všechno. To bylo všechno, jo? Takže, já vím, že my jsme těch otázek jako probírali víc, máme tam připravený ještě dál. Jo, takže tam jako se lidi můžou těšit na hodně věcí. Jo, a máme už vlastně vymyšlený nějaký hosty, že jo? Jo, a tady do kopu jednoho designéra, markeťáka od nás. Ten mě slíbil, že přijde. Tak uvidíme. A v podstatě máš tomu teďka nějaký slovo? Na co by se mohli všichni těšit, nebo? Tak můžu se těšit určitě na další podcasty, můžu se těšit na prezenční kurzy. Doufám. Určitě. Doufám. Nějaký spolupráce třeba s jinýma firmama, jo, nebo v podstatě, hele, snažíme se hlavně o to, že lidi, co se s náma spojí, to znamená i prezenční kurz, jakýkoliv jiný, tak i fakt jako dostat do toho herního průmyslu, pokud chtějí. Jo, a v podstatě se nám hodněkrát stalo, že pracují s náma. Jo, jakože ne zadarmo. Jo, občas je zadarmo, když chtějíte na nich. Jo, takže takhle, no. Můžete nás taky začít sledovat na sociálních sítích, kde před dalším podcastem, tak nám můžete napsat otázku, na kterou byste chtěli odpověď a my ji tady zodpovíme v dalším díle. Jo, to by nemuselo být špatný, no. To by bylo super. Jo, my teda máme ještě vlastně, jsme to procházeli ty otázky, máme tam ještě otázky úplně na jiný sekce. Já jsem bráchovi říkal, že hele, to nech na potom, uděláme třeba ještě jednou tady takovou sessionu jenom mezi náma dvěma. Jo, ale příště třeba tady budeme sedět my dva někde a na gauču bude jiný cíl, který ho budeme vyslýchat. Uvidíme, jak moc to bude výslech nebo nebude. Jo, za mě to byl já už se potím, takže. No to bude. Já už se potím. To budeme 2 na ten výslech, takže to bude pořádný. No. Tak jo, super, doufám, že se to líbilo a budeme pokračovat. Tohle byl první díl výslechu herního vývojáře. Cool.